Tohle je Beata a tohle je Karel. Vsadili se spolu o to, jestli svěže složního prádla vydrží po celý týden. Karel sázku přijal a otestoval povlečení, zorganizoval polštářový turnaj, stimuloval smysly, zahrál si na psychologa, byl kreativní. Každý z úkolů zvládl na jedničku. A Beata? Ta sedmý den Karla navštívila a uznala, že povlečení stále svěže voní. To vše bylo možné jen díky Lenoru. Děkujeme, že jste byli s námi.